No. Příští týden budu mít hotový ten počítač. No. Takže pak se mi tam doufám podaří dát na profil tyhle záběry. Holky, to se pokocháte. Fakt. No, dáme tam fotky a videa ještě z jiných, no, z jiných míst, aspoň fotky. No. No, když si vezmeš... Jo, tam je nahoře ta plošina. No, když si vezmeš, my jsme týden co týden jenom v Německu, víkendy, no, po výletech. A to nepočítám u nás. Tá, počkej trošku, já tady vemu ten... Ty dobro, podívej, ta průrva tady, podívej, no, teď je to ta, krásně vidět. Tak, ta nemá, jo, ta nemá chybu. Tá, počkej, já bych to vůbec viděl. No tak ta nemá chybu. Je, a ta plošina nahoře, to se píše. Počkej, já to... Ty, taková... Takový sešup, ty vado. Počkej, já to teda zkusím ještě. No, tamhle nahoře ta restaurace, si to bude vidět. Počkej, já ji ani nezaměřím tamhle. Víš, ono se to nezdá, no, ale je to, jsou to, ale, jsou ale, to strašný výškový rozdíl. No, ale to je hlavně houpačka nahoru dolů, nahoru dolů. Au. No. No tady po těch kamenek nejdu. No, já to ti uklouze noha, letíš dolů. Tak ty jíš tam, tam není ani zábradlí. Ježiš, jo. A takový vysoký. No, běž pomalu, já tě potom dojdu. Ježiš. Ať je to vidět hezky celý. No ty takhle dolů nepoběžíš. No to určitě ne. Ty dobro, tady ten nám. No tak běž, já to natáčím ještě. Jsi nahoře? No. Tam je. Tohle to jsou krpály. Tak jsi tam mohla vyškrábat, ty, to jsou krpály. Jak... A to je ještě tamhle plošinka. Jo. Plošinka se schodama. No ale ten výhled, to je něco nádherného. Ale ten výhled stojí za to. Tak běž tady na stranu, ať teda můžeme uhnout, ať nestojím na tom. To je taková nádhera, to se nedá ani říct. Je, hele, tam je to mlýnský kolo. Jo, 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 jo. Ještě já ho zaberu až tam. No, až pánu dojde. No, tak tě nejde, tam nevpůjde. A kde bylo to mlýnský kolo? Tamhle. Dobro. Já ho už ho vidím, už ho natáčím. Ty zelený. Jo, jo, už ho mám. Šo, ale ten rozhled tady, no ten je neskutečný. Teď jdeme na druhou poštu. Jo, si sem lidi dávají. No, zamilovaný. No, ale ten výhled, to je nádherný. No, to je něco nádherný. To je fakt neskutečný. Ty a máme to za barákem, takovýhle skvost. Ty podívej, až tamhle na ten konec musíme dojít, dobro. No, no, tím se to prochází mezi těma skalama. No, tam musíme projít po těch skalách. No, tam bude vidět to Labe hlavně, no to bude nádhera. Ty vado. Lidi, já si připadám na kamzík, skáču tady z kamene na kámen. Ze schodu počkej, na schod. Počkej, já to musím nahoru dolů. Kameru. Ale ženský, jestli se mi to podaří dát na profil, fakt. No, přeju vám to. Se aspoň podívat na to, když už tu nemůžete bejt.
No, tady to je vlastně ta hlavní atrakce, ten most mezi těma. To je takový Karlův most. Ne, Karlův most. No, ale i s těma, tam budou hezký fotky i s těma výčlenkama. Do strany. To nemá chybu. To fakt nemá chybu tohle. No, ty propasy. Tak. Ty propasti jdou. To nemá. A ty kameny, jak jsou vymletý, jak jí dělají vzory, vy. To je stejně zajímavý. A tady jsou všade voka nalaná pro ty horolezce. Tak a teď zase jdeme kousek dál. No, tak jdeme. Počkej, pojď ještě se tady teda vyfotit. Jo.